a padá tu jeden bangin za druhý. Beroun, you know, Grand Prix. Thanks, Thomas Benton, for getting me out here. We're having a great time. It's beautiful. Enjoy it. She didn't know my name. Dude, this skate park right here, all the bigger stuff that you would want to skate, full run up, perfect like bump to bar, like you get like the best of like a little bit of everything of street skating in this park. Je mi zima, a zase všechny vypršalo. Ze spousty triků, nohlý kruh, nohlý flip jsem vrátil dneska dvakrát v závodě. Pokaždý na první, pak jsem udělal na konci double flip frontboard, který jsem zakončil. Minulý rok jsem to tady dělal na best trick. Byl úplně ender, tak uvidíme, no. Jsem na to zvědavý a udělal jsem všechno, co jsem chtěl. Mám z toho největší radost, že se mi to povedlo. Udělal jsem všechno, co jsem chtěl. Čau všichni, tady Tomáš Winter, Grand Prix Beroun 2016 je za náma, teď se dojelo finále, bylo to šílený, padly tady triky, které jsem nikdy v životě neviděl. Měli jsme kluky z více než 20 zemí, všechno to byli moji kámoši, jsem nadšený z toho, jak jezdili a vyhla se nám bouška, což je neuvěřitelný. Hitlo to Prahu, nebylo nic tady, jsem rád, bylo to parádní, díky všem a vidíme se zase za rok, čus. Čupko, až si zaplaveš, tak se vrát. Neplavej dál než k tomu kameni, Čupko. Jo, jasný. Ona se musí opláchnout po tom ježení. Jsme na Grand Prix Beroun, za hodinu hrajem v Excellent Stanu. Já a Nobody Listen, bangry jak prase. Doraž na mejdan, jestli ještě můžeš. Počkej, to budeš dávat až do editu. Tak jo. Už nikam nedáš, je blbý, že jsi tady nebyl. Přišel jsi o hodně. Teď jedu PSA a potom mejdan. Peace.